Kapely Kombinovaní hlupáci. Musím dělat hlavně k tomu mikrofon, nebo jo? Já už ho zazapnil, jdem šipat. Všechno nejlepší.
Thank you.
A před poslední věcí bychom chtěli trochu uvést na pravou míru jednu zprávu, která až to byla předčasná a zbytečná a divadelní příliš. Divadelní komedie hysterická. Přehnané emo a komůcha bude samozřejmě pokračovat i dále. Ale až někdy v létě, nějak. Ale je to jeden z posledních koncertů. Jeden z posledních koncertů do dubna. Tak jsem si jenom připomínat.